Ahoj, děti! Podíváme se na číselný obor 0 až 100 počítání po desítkách, strana 6, cvičení 1. Přečteme si zadání. Příklady graficky znázorněte vybarvením a škrtáním mincí. Vypočítejte a napište odpovědi. K řešení úkolů použijte obrázek. Hm? Tak si přečteme slovní úlohu A. Tatínek koupil pro sebe a pro malého Jirku lístky do kina. Kolik korun zaplatil tatínek za lístky? Tak a já tady mám hnedka napsáno tatínek, ale kde to má zjistit? Slovní úloze to není. K řešení úkolu použijte obrázek. Aha, tady kino, vstupné děti 30, dospělí 70. Aha, tak už jsem si pomohl. Tatínek, To je dospělý, takže ten bude platit za jeden lístek 70 korun. Použiju jedno, značku jednotky. Tak, a malý Jirka pro malého Jirku. Takže malý Jirka je dítě, dítě 30. 30 korun. Tak, máme zapsáno, cože ta příklady graficky znázorněte. Tak jo, za tatínka 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 a za Jirku 10, 20, 30. Máme znázorněno, nyní výpočet. Ale přemýšlím, jestli se mi sem vejdou se i ty jednotky, abych nepsal tady přes okraj. Tak, když nebudu psát jednotky v zadání v příkladu, tak nesmím psát ani v ve výsledku, ale pozor, v odpovědi na to nesmím zapomenout. 70 a teďka plus nebo mínus? No samozřejmě, že plus. Dohromady oba dva lístky plus 30 rovná se 100. No, tak a cože jsme to vypočítali? Kolik korun zaplatil tatínek za lístky? Tatínek za lístky zaplatil 100 korun. Napíšeme odpověď na začátku věty velké písmeno. Takže ta ti, měkká souhláska těm, píšeme e, tuhle slabiku t měkké i ti. Tí, Tatí, nek, tatínek, tatínek za lístky l s t. k pole měkké i, není to ve vyjmenovaných slovech, za lístky. K je tvrdá souhlástka, kdybyste nevěděli, tady je to slovo napsané. Zaplatil za p, la. A zase tě, těl ti. slabiku píšeme t a měkké i, zaplatil. Nezapomeneme na tečku, co zaplatil 100 a co jsme si říkali, abychom nezapomněli. Ano, jednotky. Korun. Značkou, zkratkou. A tečka na konci věty. Udělali jsme všechno, graficky znázorněte, máme. Vypočítejte, máme, napište odpověď, máme. K řešení úkolu jsme použili obrázek. Tak fajn, máme všechno a teďka vy.